Ústí nad Labem, hlavní nádraží.
lidmi. Stanice Prackovice nad Labem. Prackovice nad Labem. Thank you.
Příští stanice Litochovice nad Labem. Litochovice nad Labem. Stanice Malé Žernoseky.
Příští stanice Lovosice město. Stanice Lovosice.
stanice Nové Kopisty. Příští stanice Bohušovice nad Ohří. Bohušovice nad Ohří. Thank you.
sedli. Stanice Olešku.
stanice Hrobce. Roudnice nad Labem.
lidi, že tam byli cyklisti a v Lovosicích by nastupila nějaká školka nebo družina. No, přesně. Jo, dobrý, tak ahoj. Nad Labem. Stanice Dobříň.
Příští stanice Záluží. A 69 má 9 strojvedoucí. Ne s tím potrubím brzdou. No, je to furt takový to. A teď jsem přišel, že když se to potom zabrzdí, dá se to do jízdy, tak to drží. A znovu, když se dám do blbu, tak to zase opouští. No. Aha. Ne, já končím. Jo, mašina. Já jsem jedenáct kutáhnu do nepa. Jo, dobrý, rozumím to. Jo. To by nebyl chrál upá. Jo, dobrý, rozumím tomu. Dobrý, tak jo, zatím ahoj. Stanice Hněvice.
první po Čapli. Stanice Dolní Veškovice.
A zdravím tady 6909, měl jsem výpadek napětí, trojizběrač v pořádku a napětí se obnovilo, tak jenom si můžu pokračovat. Jo, rozumím tomu, díky, mějte se. Naschle. Stanice Cítov.
Cíto. Já rozumím, takže dáme se vyzběrač a podruhý tačový. Jo, dobrý, rozumím, díky moc, ahoj. Vraňany. Thank you.
zraněny. Stanice Mlčechvosty.
stanice Nelahozenes. Stanice Nelahozenes zámek. Thank you.
Příští stanice Kralupy nad Vltavou. Stanice Dolany nad Vltavou.
Zvolený nad Vltavou. Lipčice nad Vltavou. Lipčice nad Vltavou, Letky.
se řeš. Stanice u Holičky. Příští stanice Roztoky Žalob. Thank you.
ulice Roztoky u Prahy.
outlets. Praha Holešovice, zastávka.
Prešovice, zastávka. Stanice Praha Masarykovo nádraží. Konečná stanice. Masarykovo nádraží. Konečná stanice. Prosíme, vystupte.